jak jsme před týdnem slíbili, nebo já jsem před týdnem slíbil, tak dneska se tady scházíme znovu ve stejné sestavě, to znamená Tomáš. Ahoj. Pavel. Ahoj, já mám takovou zajímavost. Mě, a Vojta. Já mám úplně stejný hlad jako před týdnem. Čau. Vojta, protože přátelé Demíčka jsou všichni lidi na světě a dneska... Svět. Všichni lidé, tedy svět. Dneska svět přišel za námi. Stejně jako minulý týden si zahrajeme demíčko, který bylo přiložený k PlayStationu, ale tohleto je to nejnovější přiložený k PlayStationu, který se mi dostal do tlapek. Dostal se mi do tlapek díky mýmu strejdovi, který si koupil PlayStation na základě toho, že u mě viděl PlayStation. A pak mi dal tohleto CDčko ve stylu a to si to tady ven. A já jsem si to hodně zahrál. Myslím, že tady je jedno demo, který se hodně bude líbit Vojtovi teda. To je určitě pravda, protože já si pamatuju, jak jsem před týdnem krásně hrál Overboard a doufám, že opět tady bude další Overboard. Možná jste si všimli, že tady už jsou záběry, ve kterých je DualShock. Ale pořád tam nevidím ten Overboard, tudíž WTF. Ale je tam třeba Sir Daniel, tak si třeba... Snad tam bude tedy Overboard 2. Starý dobrý Comic Sans. Jason Page, to je bratr Ellen Page. Mhm. True story. Tady bychom nelhali. Ještě předtím, než dojdeme ke Games, tak si dáme nějaké to video. Hideo video. Ježiš, ale tohleto menu je opravdu hodně nápadité. Je takový funky. Metal Gear Solid. Dáme si Metal Gear Solid. Mimochodem, když člověk potvrdí nějaký výběr v tom menu, tak ovladač zavrní, aby to jako bylo vidět. Ty jsi skoupil ten DualShock, kámo, tak tady ti ukážeme, jak to umí vrnět. Takže něco, co dělá Nintendo se Switchem teď. Něco, co dělá Nintendo se Switchem. Hlavně, aby to vrnělo při každý příležitosti. Feel the rumble. Feel the pain. Na druhou stranu je pravda, že ty ovladače od Switche se líp strkají do zadku, než celý. To se neví. Jak nevím. Proto je tam to poutka, bys to mohl vytáhnout, že? Za nic jsem do našich malých kapel. To můžu vyčtovat. Tak ho vyrvej, že jo? Takže tady máme Metal Gear Solid video. Tady to někdo nezajímá. Ve kterém je mimochodem vidět ještě pre-release interface a pre-release názvy jednotlivých předmětů. A hlavně spousta nábojů. Neuvěřitelná. Až jako úplně neuvěřitelná, protože tohle v týře nebylo fípu. Normální. To je zase papíry, ten next gen. Ty tam byly, no. Mimochodem tady na stole někde leží PlayStation jako konzole. Tady. Přímo v týře. Ale zase se musíme uvědomit, že Hideo má fetiš na zadky. A podívejte se, ne, no na ní klidně taky, ale jako ty záběry jsou úplně život měnící. Super. Já jsem úplně dokáže představit ten Joy-Con. Tarantino má fetiš na nohy, tak Hideo má zase na zadky. Umělecké styly. Já si pamatuju, že já jsem myslel, že jenom ty první tři místnosti je celá ta hra. Že prostě to bylo tak úplně, jak jsem prolízal pod tím tankem a všechno takového, že prostě jsem... Až mi to bylo, no jako trvalo mi to strašně dlouho, než jsem prostě zjistil, že ta hra vede někam dál, než prostě... A počkej, ty z ní neviděl jiný obrázky, než z těch prvních tří? No, jsem neviděl nikdy obrázky. Obrázky jsou pro děti? Jsem hrál nějakou jako kreklou verzi nebo tak něco prostě. Kreklá verze, která byla za 20 minut game over. No, jako ne, tam jako jsem dělal všechny tyhle věci, ale prostě to všechno bylo v té první lokaci, že jo. Pod tím tankem nakonec se tam... Oh. Ano, i to můžeš udělat. To právě v té hře udělat nemůžeš, protože tolik C4 tam fakt nikde nenajdeš. Ne, můžeš mít 9999 C4. Aha. Hideo by nám nelhal. Jako s malýma zdrojema myslím, že udělali velmi slušný video. Jak s malýma zdrojema 10 004? To je pravda. Jako, kdo z vás to má? Kdo z vás? To má pouze Okamura. Děkuju. Děkuju za komentář po volební kampani. 10 004 má krafty troje, no?
To byl... To byl pro všechny automobilové fanoušky. Děláme z toho nejen po obědovou debatu, ale i Top Gear. Metal Top Gear Solid. Takže Vojto, vem si tu Stigovou helmu. Stigovou, vem si tu Vojtovou helmu. Stigu si nejsi tu masku Vojty. Dej mi do rukou. Smash World! Já myslím, že ano. La, la, la. Velmi ano. La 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 la. Tím to začne. A je. Budem zabanovaný. I am so hot right now. A když to bude zpívat my, tak to vás nezabanuju, to nepoznaj. Co je lepší? Začátek Final Fantasy 10-2 nebo tohle? My jsme hráli snad i demo, ne? Tohleto. Podle mě to bylo zase video. They don't just sing. They just dance. they protect. Ještě ale jako Baby Spice vypadala strašně realisticky. Do it yourself Spice concept. Ano. Myslím, že spousta lidí vůbec neví, že tohle hra vyšla. Přitom to je jedna z nejhorších her jako historie. Ještě Baby Spice si pá jako rabbit. V té hře šlo dělat asi jako 7 věcí celkem. A všechny člověk měl jako projít asi za 20 minut. Takže je to jako parapander. Takže tohle není trailer, ale tohle je jako gameplay explanation. No. Vlastně všechny věci, co tady vidíte, tak to je jako to, co šlo dělat v té hře. A pak už, ale tam nic jiného nebylo. Takže to není trailer, ale tohle je známe. No. Walkthrough. Dokonce se tam tuším člověk nemohl ani dívat jako pořádně na klipy, že jako když doufal, že si domů přinese CD, na kterém budou jako klipy od Spice Girls, a jestli je přehraje teda doma, tak to tam jako nešlo moc. For educational purposes. Ano, když se chceš naučit choreograf, teď proto jste. Tohle byla moje nejvlivnější písnička. Tohle. No, mně se líbily ty kostýmy taky. To zajímavé plány. Kostýmy. Eurogamer vibes. Věděl jsem, že se chytneš. Pobavilo, nechal. Kde jsou ty časy, kdy ještě tohle jako se objevovalo v televizi? To byla to vypadalo jako Senua Sacrifice. Teď jako máme tu, jak se jmenuje. Teď byla to. Tam tam třeba. Go back. You can make it. Mně se strašně líto, na konci 90. let fakt vznikaly asi nejlepší klipy. Že se do ní dával strašně moc peněz a byly jako strašně divný. Takový Mambo number 5. Pum, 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 pum. Můžu to konkurovat akorát klipy o člena Paula. Get busy. I used to really don't want to. Myslím, že to je z videí všechno, že tam už žádný další nebude. Jo. Tak videa jsme si prohlídli. Co ani, jestli tam bude ještě nějaký další... To je super, jak to menu je úplně nerušivý. Games a videos. Okay. Mě už je z něj trochu špatně. Ty nemáš rád morský plody, nebo co? Tak kdo chce začít ještě předtím, než tam bude název? Ty! Ne, jedna. Tak já začnu. To si hrál jenom 15krát na tím Gran Turismo. Menu kancel. Kancer. Děkuju. Obratní krach. Obrať mi rek. Já jsem na základě dema prvního Gran Turisma jsem strašně moc tu hru chtěl, jako opravdu hrozně jsem ji chtěl. Pak když jsem ji dostal, tak mě byla jedna z mála her, která mě jako nesklamala po tom demu. Schválně, jestli budu mít co podobný vibes. Minimálně z toho budeš mít podobný vibes. Jakože si s tím vytřu prdel? Přesně. Vlhčené. Víš, to je jako když chceš být třeba jako cool na internetu a víš, že se zmije řekne Viper, ale chceš být ještě o něco cool víc. Tak to uděláš dvojitým. Tak si dáš dvojitým a pohledek zjistíš, že se z tebe stal stěrač. Vojto, to je něco ze života? Něco jako Playstone? Je to no, seriota, ale není to moje... To je docela dost ostrý, jako musím říct. Něco jako Playstone napadání na Luzkou Ondráčkou. Jako, byl jsem takový trochu jako hodně cool, ale tak jsem se chtěl jako... To vypadá ale opravdu hodně dobře. Vypadá to dobře, no. Představit. Vypadá to... Vypadá to, jako by to bylo na PlayStation 4.
pro. Taky jsem za ten měsíc, co jsme tu hru nehráli, zapomněl, jak je hezká. No ale tohle je jenom část dema. Tohle je jenom jako... To je ta nehratá. Nehratelná, teď se nehratá. Nehratá část. Nehranatá. To je ta hra. Kulatá nehratá. Ano, a proto jste tady, je to kvůli těm vtipům. Škoda, že jste neviděli ty obří úvozovky, které se objevily na vzduchu. Vtipům! Tak difficultné. Já to zklamalsky. V čem? To je úplně uvěřitelné, jak ta hra je prostě fakt vomíle napřed všem ostatním, co jsme tady dosud viděli. Co se týče grafického zpracování. Včetně GT Sport. A Overworld. No, počkej, tak daleko ještě, nepojď. Ještě uvidíme, kolik z toho auta vypadne midgetů. Kolik midgetů je ve Spice World? Hodně. No tam byly mi jako pět. Minimálně pět. Já bych si je můžeš vzít do svý lodí potom. Když jsem si domů přines krabičku na turizma, tak jsem byl úplně jako v takový náboženský postě, že to prostě strkám do toho PlayStationu, teď jako dívám se na to intro, říkám si aaaah. A to byla jako originálka? Originálka. A kdy začal brnět ovladek? Ovladek začal, já člověče nevím, jestli to nějak speciálně brněl. Brněl, když si narazil do někoho, ale... No, hezky driftuješ, jako bys si byl v Tokiu. Jedno, kolikrát hrál tu hru? Chceš to počítat, jakože každý prst bude jako stovka? Stačí na tisíce. No, jako hodněkrát. Já jsem tuhle tu hru fakt jako měl prohranou skrz na skrz. A když přišla dvojka, tak se, jak se říká, moje tělo bylo připraveno. Tyjo, jako na to. Protože opravdu jako... Já jsem to říkal i Tomášovi, já jsem dokonce kvůli této hře, protože tady je jedno auto, a ve dvojce je taky, ale tady je speciálně, vidíš, se jedno auto, Mitsubishi 3000, který závodí proti tobě a nejde koupit, nejde prostě v té hře jako najít. A já jsem volal na helplinku do PlayStation magazínu, aby mi řekli, kde je to jako to auto, abych si ho mohl koupit, a on říkal, jo, odpojíme vám v úterý ve 4. Tak zavolejte si v úterý ve 4. Tak já jsem si zavolal v úterý ve 4. A on mi řekl, to auto tam není. To je prostě jenom v té hře, ale prej, je to jako jenom název toho auta, že jako to auto tam je, že se může koupit, jmenuje se Mitsubishi GTO Twin Turbo. Já jsem říkal, a to není ale ono. Prostě není ta 3000. Dík, no. Jsem taky volal několikrát. No. Stálo to 20 korun, minuta. Ale já jsem měl otázky jenom ohledně Resident Evil 3. A jsou tam cheaty! Proč vás já tady potřebuji získat ještě nějaký červený diamant, nevíte kde je? Jsi tam fakt volal? No jasně. Tomu Lukášovi Kolínskýmu? Myslím, že to jako, ne, já si nepamatuju to jméno, ale ten člověk byl hrozně otrávený, byl strašně nepříjemný. No, takže asi mu tam volalo hodně takových dětí, který hráli Resident Evil Nemesis. To si ale asi neměl hrát, když jsi byl dítě, to je to od 18, pravděpodobně, víš? Pravděpodobně. Proto byl otrávený. Já tu mám. Recenzi. Číslo na helplinku. Tak volávám. Jo, pojďte zkusit zavolat a budeme předstírat, že jsme někdo jiný. 06091277. Já jsem levý Jarda. Protože v tomhletom časáku už bylo... Tak co to máme dál? Little Mermaid. Jej. Už to vypruje. To je Little Mermaid? Mhm. No. Innocent Trap. To zní jako hra, co bych chtěl hrát. Tady nemůžu najít, ale našel jsem tady recenzi na Grand Theft Auto 3, na základě který jsem úplně jako si vyslintal jako všechny sliny, co mám jako v těle. Protože jsem tehdy mě jako napadlo, že ta hra je prostě nová generace. A bylo to tak. Bylo to tak. Je tady návod na Italian Job, zatím jsem nenašel úplně jako. Je tady předplat si TipStation. Měl jste někdo předplacený TipStation? Ne. Tady, PlayStation Hotline, oficiální česká, zavolejte. Linka poslední záchrany, ale oficiální česká PlayStation Hotline je vám díky společnému projektu PSM a Sonic službám. Až půjde do tvého, budete přesně vidět, na koho se obrátit. Zachráníme vás. Cheaty, typy, triky a návody přímo na váš individuální problém vždy u nás na skladě.
A možná i Pavla zaujalo, že trpíte akutním zákysem, postihová záchvat šílenství v nekonečném bludišti, krupě potu vám stékají po obličeji, máte hlad, krutou žízeň, celou noc jste nezamořili oka. Jo. Egyptské slunce se vám zapekuje do opečené kůže. Máte vysokou horečku. Vysokou horečku, vyvrknutý kotník. Uštkl váš škorpion a všude kolem čekají v záloze krvelepné šelmy. Nevíte, jak dál. Kudy vede cesta z pekla ven? Kde vedete nějaké zatracené náboje do pušky? A vůbec, co máte dělat? Umíráte. Život vám brzy zhasne. Chtělo by to lékárničku, co říkáte? To je vlastně taková parafráze na to, co... No, já nevím, jestli jako neimprovizuješ teď, protože to jako popisuje Tomášovu situaci velmi dobře. Ten trubelník nefunguje, Vojto. Děkuju za radu. Tady musíš totiž najít ty pistole, oni jsou jako ve zbrojnici. V tom domě. Takže musíš možná... No Vojta říká, že se tím trubelníkem disarmuje. Což... To tam psali? Já vím. Ale lhali. Cena hovoru z kteréhokoliv místa na zeměkouli a blízkém okolí se řídí platnými tarify Českého Telekomu. Tuto službu přesto Český Telekom neposkytuje. A byly tam od pondělí do čtvrtka mezi 10:00 a 7:00 a v pátek mezi 10:00 a 3:00. To je docela rozumná pracovní doba. Tak Vojto, ukaž mi to. A číslo bylo 02-83-16-37. Dohrajte. Dobře. 02-83-87-16-37. Vojta to rozbil. To nevadí. To samo. To nevadí. Trošku nevím, proč jako po mojí smrti se to vyplo do menu rovnou. Ale tak. PlayStation. Začátek hardwareových testů měl Perex. O, jaký dobroučký hardware. Mňam. Ano, když ti PlayStation vyjde jednou za 10 let, tak co píšeš každý týden měsíc do magazínu? Mňam. Bylo tam úplně boží. Dneska jsem si odlal s kečupem, mňam. Byla tam úplně boží rubrika Spravedlnost s raketou. Byla tam takzvaná jako pomsta na různých titulech. Tady se zrovna mstili na 20 games, Family Games Compendium, obvinění, nestydatá herní oplzlost. A obžalovali to kvůli tomu, že jedna hra je větší volovina než druhá, svou nehoráznou odporností může rozvrátit spousty rodin, je dokonale nechutná a ještě větší nuda než záhradní párty sběratelů známek a navíc hnusný obal bez obrázku. Ježišmarja. To je hezký. Já si pamatuju, že v této pomstě s pálkou pak jako v pozdější fázi třeba rozmlacovali PlayStation 2, protože prostě se snažili tvrdit, že jako PlayStation 1 je lepší, což bylo úplně hrozně trapný. Jako dítě jsem toužil po PlayStation 2, jsem toužil po PlayStation 2, že mi bylo líto, že někdo rozmlátil. Jo, to přesně, proč to dělá, tak mi to radši dejte. Vojta to hrál? Ten Tomb Raider? Jo, hraju. No jakože jsi to hrál někdy. Jestli řekl, že to mám za... Jako ever, jestli jsi to hrál někdy ever. Ne, protože jsem nehrál Tomb Raider. Trojúhelník. Moc ti to jde. Mně se líbí ten cop. Takový moutný věc. Mm-hmm. Vypadá jako sloní... Řík. Kobot. Teda Lara byla takhle zlá, že střílela i policisty. No právě, že to je byl začátek konce, že jo? Žež tady je hra, která se jmenuje One Piece Mansion. Tak podle to anime nebo co? No, jo. A má to Perex, postavil si domeček v tom domečku. Ježišmarja, Lara, ty jsi úplně marná. Ještě, že pak udělali ten reboot. Marná krok. A tady někdo úplně skvěle přeložil, jako domyslete si. Konečně jsme se dočkali, Men in Black na PS1. Bude ale všechno OK. Bude to stačit? Domyslete si. Skvělej Perex, Worms World Party. Nevíte, co s načatým večerem? Usekněte si nohy. Receptář prima nápadu. Sýř nebo hrálou, jak myslím, že, něco, že nějaké věci bychom mohli recyklovat na hry. SpongeBob... Sekání mnohou se mi líbí. SpongeBob Super Sponge Perex. Solidní, i když trochu navlhlá plošinovka, vymačkaná z animované houby. Pluky z Big Adventure. Díky bohu, žádné motokáry. Ještě radši jména autorů, jestli se ještě na někoho z nich vzpomeneme. No tam jako, tady jsou většinou anglický autoři, ale tady třeba Honza Modrák občas. To je ten s těma useknutýma nohama zrovna. To je pěkné. A Jirka Pavlovský napsal ten domeček.
Fakt, to tak to mě překvapuje, protože zrovna od něj bych čekal něco trochu vypečenější. A Milan Jablonský napsal k FIFA Football 2002 recenzi Perex nový systém přihrávek. Ještě něco? Hmm. To je takový vtipný, no. Od Jirky Pavelský byla výborná ta recenze na Siphon Filter, jak jsme to taky četli s Králem Žimovi. Počkej, tady je zrovna ta recenze na Siphon Filter možná. Fakt? Ale co Siphon? To je ona? To je trojka, ale myslím, že to je jedničku, že? Ano, ale mezi tím, co vy tady to řešíte Siphon Filter, tak Vojta se dostal tam, kam se ještě žádný člověk nedostal. A to je moc dobře. Oh. Ale už se naučil nějaký tričky. Kickflip. Ježiš, to je ta lékárnička, kterou jsme nevěděli, Jardo, na tom herním kvízu. To je ona. Jste nevěděli tuhle tubulární? Tubulární. My jsme tubulární. Měli s ní problém, ne, s tou velkou jsme měli problém, s tou tubulární, myslím. To velká je krabicový dnes. No, vidíš. Kdo je tady nechal? Darek Schmidt má skvělý perex, Tomáš už ho zná. Co to je, proč Lara se brala buttplug? Nevím, ale tak každý potřebuje buttplug. Tomáš už ho zná, ten perex. Hrudníkem levý hák, hrudníkem pravý hák a teď obou prs. Je to perex ke hře VIP s Pamelou Anderson. A nejlepší je název boxu, který je Combo Plombo. Vojto, ty už to někde hrál, veď? Ne, tak vidím, že to je nade mnou jezdí, tak vlastně nechci být rozšvíkaný na hadry. Jsem měl ještě dělat tu parádičku, když ona jako udělá tohle. Tak ne, to nevím. Já to umím se shiftem, takže... Aha. Takže jsi hrál Tomb Raider trojku někdy? Ne. Kočka leze dírou, pes oknem. Nebudu zpívánky prašet. Já jsem jako v životě dohrál jenom jednoho Tomb Raidera, přiznám. Do té doby, než to začali dělat Crystal Dynamics. Tak v té době, než to začal dělat Crystal Dynamics, tak já jsem nedohrál žádný. Jsem nedohrál třeba jíčku? To jsem nedohrál jenom dvojku. Mě od toho vždycky odrazovala ta kamera. Ale strašně mě štvalo, já jsem byl v poslední úrovni pětky. Něco zabíjí. Ta věž tě zabíjí. Mm-hmm. Jsem byl v poslední úrovni pětky. A tam se mi pokazila paměťová karta. That sucks, bro. Jak jim dělám, aby udělala tu věc? Takže takový to, jak se vyšplhá na ty ruce a zase... Nevím. A měl jsi to rozmyšlený chytře, no. To dáš? To je ale těsně. A dal to. A máš ty lékárničky, ne? Nějaký. To je tubulární použík. Tubular bells. Co to znamená? No, takový album. Čeho? Michael Field. Znám. Majka co? To byla celkem účinná tubulární lékárnička. Hmm. Bez oknem. Máme takové jako pravidlo v demíčku, že když chceš, tak to můžeš vypnout. Já vím. Nebo to předávaj to, jak jsem to jednou udělal. A jo. Nějak se dohodne. Ježiš, já bych vzal Hambunger. Gotcha. Mám tady sírový Hambunger. Blebla. A energiťák. To je odkud? Čauka. Odkud asi můžu být Hambunger. Lulusáci, málem jsem se poblila. Fakt? Ne. To bylo to. Řekla. To bylo, že něco ochutnávala a bylo tam prostě záběr na něj, něco přežvikuje a jak ji navaluje. Pak to spolkla a potom se tak usmála. Lulusáci, málem jsem se poblila. Tady v tom nemusím skončil, tady už jsem nevěděl, jak dál. A jaký už nevím. Tady si něco válí. Je to tubulární?
No, to jsou to náboje do Borka, do Brokáry. Jsou to bronkovnice. Hambungry. Bronkovnice podle vzoru Hambungry. Bronkovnice. No tak energiťák je taky prostě no. Nápoj vyrobený z energitu. Hodíš to teplý vody, zamíkáš. Když podržíš R1, tak jako takový ty krůčky děláš. Aha. Budeš co pít? Asi tím se může potom skákat, líst teda. Tak to si ještě vylezem někam, ne? Co je ten batla? Sotričky toto. Kamera sice moc nefunguje, ale... Can't catch me, I'm a gingerbread man. Can't touch ten cop je takový hodně, že si žije vlastním životem, dá se říct. Tak oni vždycky se dbali na to, aby Lara měla ty vlasy hodně realisticky. Gives look fun. No už se na něj úplně tak jako... Jako je to... Ale je to dobrý, má tam tu bázi dole, takže... Nebude sud. Neopatrný sud. Tak, a jdem, pojď. Dobře. No, ty krása, ty mě zklameš, Laro, nedělej to. Tak spadni, ne? Já ji chci vytáhnout tím... Za tu bázi, jako? tím speciálním způsobem. Já myslím, že v tom demu to ještě nešlo. Tak nějaký... Jarda už neví, jak má tak mě naznačit, že to máme vypnout. Ne, ne, ne. Já myslím, že v tom demo to fakt ještě nešlo. To bylo teprve před objednávce. Jako nutno si fakt uvědomit. Způsob, jak se vytáhnout. Ne, nutno si fakt uvědomit. Já nevím, myslím, že jsme to říkali někdy jako v demičku obecně. Že pokud znáte jako tu hru podle toho, jak jste ji hráli jako v plný verzi, tak to neznamená, že taková bude i v tom demu, protože jako často se stávalo, že prostě v tom demu byla jiná verze té hry, jiná verze nějaký úrovně, jiná verze pohybu té postavy. A člověk jako si říkal, no tak to znám, že teď jsem hrál plnou. Ono to bylo jinak. No nic, bylo to pěkný. Jakže se to vypíná, Jardo? Já jsem se zasekl, nevím kam dál. Stut. Stut. Když nevíš, jak dál, tak resetuj. A další si dá Pavel. Super. Pavel se probere z letargie. Ale typnu si. A nemůžu se vybrat jako tak? Ne. Tady nefunguje vybírání. Tady funguje osud. Tady, já myslím, že to další bude Medieval. Ježišmarja, jsem nehrál 20 let. Tak si připomeneš. Já nevím, proč tady se... Proč tam třeba není ten Tekken 3 nebo tak? Ten tam bude. Ten tam je taky. No a proč na mě nevyšel? Můžem si to vyhandlovat. OK. Ale kdo ti ho handlne? Vytáhněte korálky, dobytek. Ovci jo, za cihlu. Já myslím, ty korálky, co mají třeba taky někdy bázi. Ty jsi to bází, ne? Co? Jsem je chtěl vytáhnout. Ne. Jak to... Tvá duše je příliš čistá. Start. Ty start. Aha, dobře. To, jo, už to něco udělá. Nenech nás tady propadnout do epileptického záchvatu. Start. Tak, Games. Games. To už to zase vybruje. Gran Turismo. A to vlastně nemá bázi, tak se jako, když tak ovládej trošku. Tak asi mu to bude. Ale to jenom proto, že Pavel teda porušil pravidla a šel na druhou stranu. Když jsem zmáčknul do no ale chodí se doleva prostě. Vše poprvý nebo co? Když jsi byl minulej týden, nekeceš. Ježišmarja, pane bože. Roleplay jak trošku do prdele. Na zdraví. Čau, hodně. Ty to zmačkli. Ty hrozně, jak to zmačkli. Nemačkej mi hada, debile. Co s tím dělaj, ty kreténi? Strkaj si to do prdele. Zmačkli. Jo, starý dobrý Tekken 3. Mimochodem, v tomhletom PlayStation magazínu vlastně... Necháme si asi intro. Jo, nechci intro, ale tady v tom PlayStation magazínu, ještě předtím, než to intro dohraje, můžem si dát... PlayStation magazine výzva. Mm-hmm. A ta výzva spočívá v tom, jak rychle dohraješ právě první kolo v arcade režimu, který je v tom demu. Já jsem se o to pokoušel na jednom z předchozích dílů. A tady ten šampion má 20,92 jako rekord
a tam ti jako jde čas nahoru, takže jako prostě já jsem měl 24, nebo 23 jsem měl nejvíc. 24 něco. Tak schválně, za kolik to dáš ty? Ježiš, já tak tuhletu hru miloval. A ona je furt dobrá. Je furt dobrá. A je dobrá i to Vojta na větě. Si se toho trošku jako chytám kreš do ruky. Jako pokud máte chuť vidět dvojku, jaký hrajou dva kluci. No, two boys, one Vita. Tak jsme natočili takovou sérii Teď už to dáš. A je tam hlavním hrdinou je Tekken. Není to o nás, je to o té hře. Je to o té hře. Prostě to takhle má vypadat Yoshimitsu, prostě, co proč jo, no. Furt dělají v těch dalších dílech nějaký brikule. Yoshimitsu vypadá víc a víc jako chobotnice v těch dalších dílech. OK, now I'm interested. Co? Tentacles everywhere. Tak. Tohle je bůh boje. Jmenuje se Tekken? Jmenuje se Ogre. Tekken znamená v japonštině král železné pěsti. No, neznamená to jenom železná pěst? Nevím. Ano. Proč to tady vlezlo zrovna tohle teď? Musel si zmáčknout start, aby se dostal. Protože Eddy. Play Eddy. Aha, takže můžu jenom ten arkádový. Chun-Li. Ale prosím tě. Liu Kang. Tak schválně. 20,92 je rekord. Já to řekně ještě hysterku s kapoeirou. Prosím tě, já myslím, že úplně poslední demíčko ever je speciální čas na to, aby jsme řekli kapoeiru historku. Já totiž, poté co jsem viděl toto demo a hrál jsem ho na PlayStation magazínu někdy v roce 98. Já si musím zvyknout na tak jsem si říkal, naučím se kapoeiru podle Eddieho, který dělá kapoeira jako moves. No. A já jsem se to naučil podle toho, jak když má idle animation, prostě když stojí a nebojuje, tak no. Prostě dělá tohleto. A to si to děláš. A tohle umím jako v reálu. Jo. Prosím tě, můžeš nám to ukázat. No právě, já jsem to ukazoval svým kamarádům ze střední. A samozřejmě jako, to byl takový jako materiál zdarma na to, aby mě jednou jako vydírali za to, že jo. No a jako... Od té doby... 28.08, to není na první pokus vůbec špatný, když je to znova. Jako ještě jo. No jasně. Dokud nebudeš přejeden, Tekena. Já bych tak chtěl být něčím přejeden. Až to Tekena. Přejít se Tekena. No a kamarádi... Ty si nedostaneš. Kamarádi samozřejmě mi jako nepřejeden. Žádný sladkosti. Natočili tě a... Ne, nenatočili mě ne, vůbec, ale... tehda ještě nebyly mobily s kamerou. Ale... Za tebou. Ale tehda... od té doby mi to připomíná, že jako Jarno, udělej capoeiru, capoeira. A to vždycky řekneš tak jo, uděláš capoeiru, protože jsi hrdý na to, že to pořád umíš. Protože já jsem takový jako neskažený životem a světem. Nevinný kulička vytáhnu. To bylo trapný. Bylo těsně. Dej ho. Vidíš, Vojta řekne, že to bylo trapný, já řeknu, že to bylo těsně. Bytle. No, tak těsně. To je horší výsledek než předtím, jo. Lej bulon. Kopni do něj. Takhle. To nás už neměl. No. Ah, tehdy. Tehda v mladých letech. Ušetřil si je. Počkej. Moment. Já jsem fakt s tím Eddym ty fígle uměl, protože oni jsou hrozně jednoduchý, ale už jsem to zapomněl. Já tomu nevěřím, že tohle se stalo. Si můžeme zkusit versus mod, já myslím, že když zapnu druhý ovladač, že tam bude fungovat versus. Si myslím, že bychom si tady mohli zkusit Jarda Kopoveru. Si dáme mikro vysílání. New challenger enters. Kdo to je? Kdo enteruje? Eddy versus Eddy. Já, das ist ein guter Fick. Tak doufám, že tam aspoň bude Tiger, ne? Tak nemohem. Now kiss. And make up. Souboj o to, kdo umí lepší kapoje. Kluci, ale musíte přitom ještě tančit kapoje, rozhodím, co hrajete. Hej, kapoje. Já se snažím tady. Je tam. Je tam. Just dance. Ježiš. Je hej, kapoje. Teda to bylo tak napínavý. Že? Ale ještě to neskončilo, neb to byl pouze jeden zápas, kluci. Če?
When you meet your long lost twin. Na zdraví. Oh. Ježišmarja, kdo to vyhrál? Če! Já jsem chtěl udělat parádičku a Jarda to prostě odbil běžným komem. Tak ještě ukážeme Link Shaoyu, ne? Mm-hmm. No, show versus no, tak show. To je, tak to je bez šance. No, já většinou dostávám na prdel jako proti postavám, proti kterým bych neměl dostat na prdel, to máš o tomhle co zví. Hmm. Já si vůbec... Če! Co mám? Če! Výborný nudle. Výborný nudle, takže jsme opět v ARMS. Hmm. Tak vůbec nevím. Hele, Jardo, nechceš mě jako nechat se třeba rozkoukat, dík? Če! Ne! Čau! Fight you! Nějaký kombo bys mohl udělat, no, ano, ale ona ku podivu jako ani nereaguje na nějaký moje inputy. Input dívka. Ano, je to impotentní úplně. Impotentní, impotentní. A, no, když se něco povedlo teď. A když se něco hezkého povede, tak to vlastně vůbec ne. Oj! Oh. No konečně. Še! Šiprutek! Aha, on tady, jo, tak já už to chápu, on tady nefunguje analog. I tak si vyhrál. Če! Če! Kam si utálíš? No tak grab ty vodno. Tak bez toho analogu to bylo lepší. Ne? Če! Ano, měl si hrát s analogem. Tak teď já šiaju a ty Eddie a to je poslední. Dobře. Jsem kedy? Jsi player 2. Já už jsem si jako vybral, ano, jak si to odebru. Jak si odebru. Če? Tak jsi přidal život. Počkej, ale... Takový nápadný cheating tady. Jardo. Já, ale já jsem fakt jako chtěl odebrat si. Ne, nechtěl. Plus. Jo, chtěl? Prostě. Počkej, ale já nevím, kdy jsem já. No se ještě jedna, že jo? Já jsem vpravo, tak. Počkej, stop, stop. Jo, dobrý, co ne. Tak jo, dobrý. Če? Če? Tak prostě tím, že když se jednou naučíš kapoeiru, už to nenechá hrát s někým jiným. Co udělal zase no, chybu. He likes to... Če? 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 He likes to baila kapoeira. Če? A se ne. A to má Jarda víc životů než já, bych jenom chtěl. Já se nesnažím teďko moc. Ale ty, tebe ten je, tenhle ten kop je... Je strašně OP, no. OP. Nerf Eddy. Nerf Puls. Capcom Puls. No. Ty vole, Button Masher, ty ne. Vole. Tak jo. To nebyl Button Mashing, to bylo promyšlený. Aha. No, okay. Tak če... To bylo promašlený. Če! Če! Co tam máme dál? Nevím. Nějaké vykutálené... Já vím, ale políčko nechci. Je tam jedno z dem, je Bastemův. Jej. Jenom takhle házím do placu. Squirrel Bobo. Squirrel Bobo. Je právě čas jako reflektovat na ty demíčka, co jsme zahráli za posledních pár let. Bylo to krásný. Za poslední pár let, no. Jako... A tak demíčka stále vychází, já nevím, co děláte. Počkej, mám pokračovat jako doprava z Pavlovo toho, nebo jet? No asi musíš. Musíš jít doleva. Já si myslím právě, že přeskáču zase na to, že prajde. Protože ty seš ten... Já jsem pravověrnej demíčka. Jseš garant pravosti. Tak. Gotta go. Crash! Yeah. Crash Bandicoot! Tak já si zahraju a zatím to zabav ty Jardovi, aby mi do toho nekecal. Jardo, hele. Ježiš, ty to vůbec nehraješ správně. Nech se to zahrát ty. Já bych jen, no. Tak se zahraje. Ale pojď speedrun. Já si myslím, kluci, že bych se měl zahrát já. Speedrun. Jarda, ty... Ale když budeš hrát správně, tak ti ho nechám. Ale já to v životě nechám. Jarda, nejsem vladač. To je moje demíčko. OK. Ale tohle je poslední, pak už nebudu hrát žádný. Tohle je poslední demíčko, který budu hrát. Pokud chcete slyšet správně Jardu v bitching, tak si pusťte demíčko, kde byl Lukáš Kunce a pokoušel zahrát tohle z toho. A Jarda z toho byl koncertován.
jsem z toho byl skutečně koncernován. Škoda koncernován. Koncentrákován. Stal se z ní Aho. Adolf. Stal se z něj člen holdingu. Opna. Teda já to nedávno hrál. Ale ty to vypadalo líp teda. Jestli někdo neremistroval? Ano. Lumír. Pološanský. Nikol. Lakomý barek. Šmene Lumír Nikol, už jsem slyšel několik let, ale díky. Gotis. Ulice Means for možná jste to právě vy Teens. Možná je to právě vaše ulice. No, možná jste to právě. To je hodno speedrunner. Já se nesnažím o speedrun. Ale to bys měl, já jsem ti vlastně snažím o všechny krabice. No ty těl 100% speedrun. Vynechal jsem nitro. To je taky krabice. Nevynechal. Jirko, dej mi nitro. Pozor! Matka potřebuje lék. Proklínám tě! A všechny tvoje děti! Na druhého kolena. Ne, poprvé, ne naposled. Omlouvám se, paní mistr. Vůbec nezbíráš ty jabka. Prostě ten zvuk je jenom vupita, to neříká nic jiného. OK. Vemte se tady to schyně. To je proto děda sbíral. To je Golden Delicious. Jona Gold. Golden Kids Delicious. Granny Smith. No, ano, to je v podstatě Golden Kids Delicious. Ale pozor, teďka, teď přijde ten trik, proč to hraju já. Proč to hraju já, jo. Proč? Jak to? Tak single. Oh boy. Oh boy. Pořád to mám. Such sweet. Tam není to jako. Tam než trudla nic slyšet nebude. Já to nastrouhám a uvidím. Jako, nepadá daleko od stromu. Já to prosím dělal, nedávaj tam rozinky. Můžeš nehejtujte rozinky. Co vám vadí na rozinkách? Úplně všechno. Jako, jste zlí lidi, abyste věděli. Já mám rád rozinky. Tak si můžeš zobat samotný a nedávaj do štrudlu. Ne. A můžeš tam dát třeba vlastní ořechy. Vlastní ořechy? Vlastní ořechy. Pokud nemáš vlastní, tak se kluče. A pokud si nemůžeš kluče, tak tam dej svojou máčku. Takhle já válím. Bylo to krásné. Škoda, že už je to za námi. Jsem Disco Stewart. Disco Stewart. Jako ano, je tam v tom i to umění. Tak, to bylo moje poslední novíčko. Jej. A teď si přišel o možnost zahrát Overball Attack 2. Si tam není, ale my ho do té doby vymyslíme. Ale on byl Overboard 2, ne? Nebyl. Nebyl? Můžeme jenom doufat. Kickstarter, co? Hit? Nikdo? Spiro. Chce někdo hrát Špira? Špiro. Tak já jsem hrát Špiro. Špiro. Das ist ein guter Spiro. Bylo docela dobrý a dlouhý demo. Mám radost. Tak se zahrneš celý. Vupita. Vupita. Kolik těch tam ještě zbývá? Všechno. Tři.
A včetně tohohle. Tak já to zkrátím. Tak já jsem hrál tu dvojku, což je v podstatě ta jednička. Ale nenahrálo se to. Aha. No. Takže jsem to musel za tebe hrát potom znovu. Je to smutný, ale je to pravda. Hej, listen! Běž! Proč? Albia. Tyjo, když se dneska člověk podívá na Spyra jedničku, tak ta grafika se fakt proměnila i v rámci té série. Že my když jsme hráli tu dvojku, tak to vypadalo fakt líp. Byla skatey navíc. Vupita. Vupita. To je neuvěřitelný, že tohle stejný studio udělalo. Potom jsem se radši. Sunset Overdrive a... To, jako, že udělali pak takovou dlouhou hru. Jako Sunset Overdrive je boží. To je jedna z nejlepších exkluzivit na Xboxu. No to jasně, ale... Jedna ze tří exkluzivit a rozhodně z nich je ta nejlepší. Jako, já jsem tomu dal tehdy 3 z 5, ale... Zasloužilo se. Ale kdybys tenkrát věděl, jak to na tom Xboxu bude, tak bys tomu dal 4. To asi ne. Kdybych věděl, jak to na tom Xboxu bude, tak rozhodně nedávám Dead Rising 3-4. Dead Rising 3 je fakt dobrá hra a já ti děkuju za 4 z 5. Jo. To mi teda i ta 4 přijde lepší. Já jsem tam fakt strávil minimálně 100 hodin v té trojce. To rozhodně jde. A to, ano, to jde. Když necháš zapnout, tak mám dělat různý věci. To kvalitně strávený čas. Výborný slalom. Mě zajímá ta 4, ta mě trochu jako nudila tím, že to bylo v ne, zimě. Svině. Ne, to je dobrý, tam jsou prostě... Santa zombie. No. Když 4 přišla strašně předvídatelná ve všem. No, tak to ale u této hry zrovna mi nepřijde jako problém. Že jako přinesla to... Ale já jsem jí dal 3 z 5, jo, takže taky bych neřekl, že to byla nějaká super pecka. Přinesla to prostě pro mě málo novýho, no. Doufal jsem trochu větší. Přineslo to Exosu, ten byl dobrý, protože si díky němu mohl zabít milion zombí. Ale to není jako gameplay mechanic, to je joke. To je docela gameplay mechanic. Delfín. Neměl licencovaný slovo delfín, tak to vyřešili takhle. To je v podstatě jenom... Licencí na slovo delfín. Frank Delfín. Mhm. Hmm, 33 a 1 třetina. To je film, který bychom se měli podívat. A to vlastně, tady už teď můžeme odhalit, co budeme dělat po demíčku. Můžeme, no. Pojďme na jídlo. Budeme totiž, no jako, děkuju, ale budeme totiž dělat další věc, která nikoho nezajímá. A to je natáčení zvukových stop k filmům, který neznáte. Nebo znáte, ale ale nechcete, znáte je trošku jinak, než si myslíte. Nechcete je znát. Můžu natýzovat třeba XXX? Luctatatata. Můžeš natýzovat to, že se budeme dívat na Space Jam. Vojta už se těší. Já jako... Až se budete koukat na Space Jam, tak dejte vědět, to se chce taky podívat. No to. S tím počítáme ty zvukové stopy, aby lidi mohli se dívat na Space Jam s námi. Ale musíme to tak ušetřit, aby ty lidi jako se to mohli sehnat, ten film, že nějak... Tak Space Jam prostě. Tak tam dáme prostě link na torrent, no. Nebo tak, no. Že ideálně budou filmy, kdy... Netflixu to bude taky. Já myslím, že tam není Space Jam. Jde o to, aby každý měl stejnou verzi a bylo to časově synchronizovaný, že? Jo, takže budete dělat vlastně jako režisérský komentář, jako je v bonusech na DVDčku. Přesně, a bude to komentář debilů. Debilní komentář. Nechcete radši dělat něco ve stylu pár pařmenů? Jako, že byste... Ne. To je moc práce. Hlavně to není Space Jam. Ano. Ty vole, srač. Tak. To má za to. A ten Looney Tunes opět v akci. To neviděl nikdy. No, právě, proto bychom to mohli komentovat. Buster and Beatstalk, znáte někdo tu hru? Ne. Pusť mi to do těch jiných těch. Já už můžeš. Stone Age. To je hodně taková jednoduchá grafika, bych řekl, tady tý nahrávací obrazovce. Přesto jsem Super Mario loaduje rychleji. No ten dráček teda nevypadá, že v té hře s koskama by nazbíral nějak moc velký skóre, ten výraz obličeji.
že IQ 20 třeba je no, prostě jak pořád používá tu hlavu na to rozbíjení, že jo. To takový svět podle dráčka. Návrat draka. Přelet nad račím hnízdem. Tak jo. Rain drak. Ty, to už jsem nepamatuji, jak se rozbíjel. Jsem vlastně mít klíč, veď. Mhm. Vůpi to. Ten je bez tak tady, jak tady z toho jdou tady. Aha, tak. Uíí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 í Ano, názvy konzolí, které neuspěly. Virtual Boy. Boy. Yes. Think Virtual Boy. Xbox One. No pokračuj. Secret Beef. Too soon. Já nevím, co mám vadí na Xboxu pořád. Mě nic. Jenom, že to je jednoduchý cíl. Já se o to možná třeba nějaký odnesu dneska. Nedám. Ne? A nedám ti zpátky ani peníze. A nebo medal. Stačí říct? Vortex triggered! Press X to cancel. Press X to cancel. Return. Returning home. Long way home. Že se, já už vím, co budem dělat. Já počkám. Budem komentovat about the thing? Bude se to jmenovat Return. Ne, bude se to jmenovat. Jarda hraje na bubny a vypadá u toho blbě a učí se to. Ježíš, no a to bychom mohli. Na věcí nebo ne? Ne, tak ti to přijde, tak uděláme nějaký prostě úplně basic let's play, když to oba nebude umět. Ne, každý si z nás přinese hudební nástroje a budeme hrát na hudební nástroje. Budeme dělat, že jsme kapela. Já mám to, jak se tam říká? Bass guitar. Mozoun. Já mám to lesní roh. Mozoun. Je to normální roh, který jsi našel v lese? Klarinet. Vozembouch. Ne, moje babička byla myslivec, takže to je jako... Co je? Děda taky. Děda byl taky myslivec. Děda pro myslivec. No víš, tak to mohli dát dohromady s mojí babičkou. To ne. To bych děda byl myslivec a měl doma brokovnice, ne? Ne lesní roh. Roh. Lesní roh. Můj praděda měl doma brokovnice a nebyl myslivec. Co to o něm vypovídá? Byla to určitě brokovnice, nebylo to prostě... Já ji tady mám, tak můžem... Ježišmarja. Tohle demíčko má fakt všechno, tyjo, včetně toho, že Vojtu na konci odvezl policajti. Že jsem právě na tebe zavolal židovskou policii. Ta platí stejně, no, jsem to. Ne, ta neplatí. To je ještě víc hardcorečný pilostopek. A teď ještě. To není moc o to. Tomáši, když je tady dětko, to poslední demíčko, řekni best of vtipy o skotech. Počkej, myslíš nějaký jiný, než jsem říkal? Ne, jenom ten jeden. Ten jeden. Máš jedině 30 krát. Tak já začnu, počítejte mi to, kluci. Jedna. Proč mají skotové sukně? Proč? Protože ovce slyší zvuk zipu na míle daleko. Dva. Proč mají skotové sukně? Nevím, proč? Nevím. Já se těším, možná půjde, bude třeba po desátý a řekne třeba, proč mají skotové ovce, nebo proč mají ovce skoty. Tři. Já řekl, proč prcají ovce? Proč je, když už mají to sukně? Protože ty pefermintové hormony jsou zdravé. Čtyři! Já rožku dejme ještě jednu pefermintu. Good times. No prostě dobrý Spyro, no. Možná je dobré, že tohle debíčko je poslední, protože tak už nikdo žádný další chtít nebude. Možná nebo naopak všichni budou chtít další. Možná tohle debíčko je poslední, protože bude všichni zavřený. Ještě mi napadlo, že jsme mohli udělat bonus round a udělat kompilace nejhorších dem a zahrát si je znova. To by bylo jenom hraní z Cool Borders 2, tak jako... To je fakt. To jsme dělali právě. Já využiju demíčkový pravidlo. Na ukázku stačilo. Vojta. Short and sweet. Glide, charge, jump and flame. A to mě baví. Měl přelož je svým překladem. Take journey. To není překlad. Vezmi si cestu. S. Vezmi si cestu s. Tou cestou, tím směrem. Veď mě dál. Spiro má. Veď mě dál. Vždyť já. Já se těším, až budu mít i ten mikrofon k tomu, protože budu konečně moc být zbývající bubení. Vítě Vávra. Myslíš, že tam citronová dívka? Ale chtěl jsem vždycky jít. Já to mám na vinilu, ty mám. Citronovou dívku.
Myslím, že to je splitko, že na druhé straně nějaký Olympic, nějaký single. Jdi domů, dívko, lehko. Bust the groove. Jas. Doufám, že to je boble. Já se obávám, že vzhledem k tomu, že jsme na LCD televizi, tak ta odezva tam bude fakt špatná, že to pokazíš úplně hnedka na začátku. Super, se těším. Co to je za hru? Parapad s rapper. O, oh, sakra. To jsme hráli něco takového. Ale já to bude rapovat zase. It's a rap. Já tohle neznám. Tak se nauč. Ještě předtím, než byl Square. Tak do toho může rapovat to z toho parapy. Let's get on, let's get on. Fury. Co se ti vybaví, Tomáši, když se řekne demíčko? Zrovna jsem přemýšlel nad tím, že jsem si i přes natáčení nevím kolika spousty dílů demíček zachoval svůj životní ten, že jsem nikdy nehrál Vibribona. No, protože nám nešel Vibribon. Zrovna toho by si zahrál. Já vím, že to super hrál. Dělal bych longplay. Dal bych tam... Jako dohrajte s námi. Já bych tam dal třeba Šimek a Grossman vypráví. Policejní akademie od Izera. A jdeš vlastně Vibribona. Boeing. To by skákal jenom, kdyby tleskali lidi. No. Wow! V této hře byla k dispozici taneční podložka. Jo, ježišmarja, dej tam tu drag queen. Bust and move. Myslím, že nebudeš spokojený z tohoto dema. Já už teď jsem nespokojený z tohoto dema. Je tam drag queen, co jiného chceš? Ne. Co znamená drag queen? Že to chlap převlečený za ženskou. Ty děláš, jako bys neviděl 8 sérií RuPaul's Drag Race. Co na tom Netflixu děláš? Cože? Myslím, že na to bys se měl podívat. Nemačkej, a pokud ne, tak sashay away. Já si myslím, že to mám očka. Já nechápu to ovládání. Když Vojta nemá dělat nic. Já se snažím. Nefak, že já to říkal, že nebude spokojený. Jak se vládá, Jarno? Já si myslím si to, nevím, že až teď budeš tancovat, že jako to předtím jsem měl prostě čekat. No tak to nadal. Jsem takový trochu neuspokojený, takže jedeme. Jedeme dál. How to play. Tak jo, pustíme si teď 8 sérií RuPaul's Drag Race. Kolik máte ještě času? Kluci? Já myslím, že to, co budeme hrát teď, tak bude poslední. Tak já se ale... Tak zamáčněme se. Zpravím asi náladu. Protože Basta Groove je rozbitá hra. Zprav si náladu. Třeba to bude Gran Turismo, Tekken, Ace Combat. Zkontroluj, co tam vlastně bude. Kolik tam ještě jich je? Já myslím, že tam je poslední, že to je Medieval. A na tom si spravíš náladu. Ne, Vojta to myslel tak, že spraví náladu a vrátí tam overboard. Já nechci, aby už nikdy Vojta hrál overboard. Jirho, pojď, zahrajeme si, já nechci, to dáš. Já nechci, aby Vojta hrál overboard. Teď už to dáš. Je to strašně, jako... Vojto, když pošlu donate, budeš na hry hrát, dohrajte s námi overboard. Ano. Tak jo. No, tak to se ptáš špatného člověka. Já jsem krvácel levnit, když Vojta hrál overboard. To si neměl jíst tyčiny paprčky. Já jsem nekrvácel z anusu, já jsem krvácel vevnitř. Z anusu plakal. Proto je tam ta báze. Plakalo, baby, plakalo stále víc. Z anusu. Moje baby plakalo. Petr spálený mems. For drunk kids. Tak, co tady máme? Tekeno. A tady máme Medievalo a předtím bylo Basta Move. Oh shit! V tom případě nejdřív Medieval a zakončíme to Cool World. Ne, já si spravuju náladu. Cool World is the perfect... Perfect. Pozor, u toho má taky jasný názor na to, jak se to má hrát. Ano. Já se na to radši nebudu koukat. Já jdu rodinám připravit ty chleby s lučinou. Jak na watch. Ne. Já bych to kakaíčko chtěl radši ohřát, jo? Ne, já jsem trošku nastudí. Kakáníčko. Já se bojím.
Radoš Slejško. Okřej kakáníčko. Já se bojím. Ty si dáme kulávo. Ty to nebudeš umět. Ježišmarja. To nebudeš strašně. To se to neumí. Ne. Ne. To. Ne. Hele, já na tom Playstonu taky umím hrát. Yes. Myslíš, že se odehrává, když vidím ty hieroglyfy ve stejném světě jako, jako nový Assassin? Ano. No tak. Odehrává se ve stejném světě jako Langoliers. Přesně takový zvuky by dělal, kdyby Jarda udělal ty chleby s lučinou. Coolamort je hra, která mě přesvědčila, že má cenu mít konzoli. Mít Playstone. Ano, v té době konzole byla Playstone. Pozor, brejle. Stevie Wonder. Cool. Ano, Stevie Wonder. Slyším, že Jarda šel dělat tu šlejšku. Já to jsi chtěl spláchnout, když to viděl. Skočím to, myslíte? Asi ne, co? To neskočíš. To není jeden. Je Bob. Bob. Ještě nemáš dýni. Nemáš dýni, Vojto! Já sorry. A tak já spadnu, že jo? Ne. Ne? Ne. Oooo. Oh, tak tady jsou ty jablíčka, který se nazbíral v tom kreše. Mhm. Co bych to dělal jako živý zvuky? Krop. To strašně neumíš. Plz mama. Přijímám se kolem k názoru, že to fakt neumíš. To prostě neumíš. Já to na to přijdu prostě. Doleva teď. Ne, ser na to. Už to nestihneš. Ne, všechno stihne. To asi nestihne. Pozor. Plz. Dobře uděláme. Dobře osmažené. Trik, sjeď dolů na druhou stranu. Projeď jako objekt to. Nezbírej ty pilulky hlavně. Hell yeah! Jej. Ne, když tam nejsou drogy. Zrovna jsem si odpíchnul marihuanu do voka. Silly kids. Always doing their drugs. Yeah. What? Tady ten čas jde strašně rychle, ale když jsi v tom na tom. Ty musím se ještě zahrát to Jarozademo s tím šnekem. Ne! Jo! Nikdy už nezahrám Jarozademo se šnekem. Jo. Je to snad tvoje, Jarda? Je no. Na to jsem se neptal. Promiň. Ježíš, Vojto. Vojto. Já bych vám jenom chtěl říct, že já to dovedu přeskákat jako v jednom kuse. Moje máma to dokáže přeskákat. No ale ty ne, Vojto. Ty jsi moje máma, nebo... Ještě neposlední třeba vino? No. Dobře udělal. No. To je jako konec. A je to. To je konec. Koukej, kolik těch levelů tam ještě je. Jich minimálně tam dva. Jich tam 12. 3. Kula boru. It was such sweet. Jsi to někdy hrál? Jo. Jako plnou? Jo. Na PSPčku. Dobrý. Ale no. Myslím si, že tam bylo víc než 12 levelů teda. Tam bylo tak třeba 112. Tak. Jsem nic neřekl? No já jsem něco slyšel. Tak kdo chce? Šup. Teď už je tam pouze Medi Eblium. Ne, já jsem hrál Spider. No. A co hrál Jarda? Jarda hrál svoje hry. Cool Games for Border Teens. Web system. Ježiš, to je hrozný. Tomby? Co je Tomby? Tam je ještě Tomby. Tam ještě Tomby, to je malý Tomb Raider. Tomby Raider. Tomby Raider.
Only Kids Will Understand. Basta Groove, to jsme hráli? Ano. Mm-hmm. Ty nedáš pozor. To jsem vůbec jako... Tak kde je ten? Ještě, a ještě jednou. To je hra, kterou jsi hrál, víš? No, ale dávno. Jak to je dávno? No, tak jako 20 let. Už jsme takhle starý? Hm. Basta Move and Steer. Ty máš na trafíku. OK. Who cares? Tak já jsem si stejně potřeboval projít to ovládání. Jo, jo. Jen tak osvěžit, víš? V tom případě já si teda zahraju to poslední toho Tombyho, no. Tomby Raidery. Tomby. Jedu Tomby. Medi-Revil. Lopet z okna. Resident Medi-Revil. Neršidovna. Tohle je značka, která by se klidně no, mohla jasně, vrátit. To teda totálně. Já myslím, že dnešní svět už mu moc neřekne. Ale tak Crash, Medi-Evil, podle mě byly stejně silný, ne? No já nevím, mě teda Crash přišel mnohem silnější. Jenom proč se do ní dával. On se vrátil Medi-Evil na PSPčku a byl i jeden z hrdinů, tuším, v PlayStation All-Stars, ne? No když se mohl vrátit, když se vrátil Airfoot Jim ve své 3D hře, tak... Ježiš, no. A jak to bylo super? No tak jako nesmíš spát 3D tam, kam nemáš. To bylo super, když se vrátila Babsy ve 3D. Babsy is eternal. A teď je Lucky Stale. To úplně jak Pán prstenů. Úplně. Kosti se pohnuly do ústí. A jo. No, it doesn't have to make sense. Taky nevypadá úplně špatně. On se říká Sir Daniel Fortesque, jako všichni říkají, ale tady hned na začátek jako Daniel Fortesque. No jo, špatně. Ty to říkáš špatně. To je máma, to říká špatně. Její máma to říká špatně. Neser se do mý babičky. Ty vole, jako. Ani jsem nechtěl. Malej meč, jo. Bych chtěl vidět ten velký. To nechtěj. Nebo široký. S tím ho může jít na plocho. Vybavil jsem si Death Trap Dungeon a její Broadsword, překlad široký meč. Zap to. Ne, to je kamoš. To je Dirk. Dirk? Dirk Dagger. Dirk Dagger. Vezmi to. Co? To zelený. Neskákej. To šlo nějak běhat. Vy potle. Myslím, L1 podržíš, nebo tak nějak? Ne. R1. L2. Ne. Ne, jako něčím šlo R2. Běhat. Něčím šlo běhat. R3. No, analogie nefungují vůbec. Možná to získáš až později schopnost. No. To se normálně ve hrách stávalo totiž. You can swim. Ta hra ti odmění a ty ani nic neumíváš, to je jako destiny. Koprový štít. Neháme ale já nechci házet ty díky, jak se přepínají zbraně? Asi si je přepínají. Šipkou asi ne, že? Podle mě se trojuhel nikam přepínají zbraně, ne. To je takové jako... Nemůže být do menu nějak? Kofino dá nějak? Musíš všechny vystřílet. A nebo to je tak, že máš jako, že mačkáš, ne, že mačkáš tlačítko pro hod a ty máš mačkat tlačítko pro sekání, který je X, myslím. Ale já mačka teďka i tlačítko pro sekání. Aha. Sorry, jako. Ta hra je nemocná. Teď se rozběh. A přitom nevím, jako z jakého důvodu. Přeskoč to.
Do té ruky mě. Jíšek, no, jsem měla tu runu, že jo. Teď by to chtělo jenom ten meč, nejít zpátky. No, že to potřeba. Asi ne. Sorry, kluci. Tady se děje něco tady úplného. Kam jdeš? Nahoru. Tak to tam jako děje, ne? Doleva, doprava. Ne, vůbec nic. Nezmáčka si... Je to rozbitý. No. Select, nic. Co, čtverec? Čtverec, trojúhelník. Vypadá, jako by nic. To takhle jako mělo jít takhle nahoru. No a... Dvěma. No vidíš. Tak to bylo hodně zvláštní teda. Kolik levů má to demo? 3. Ale myslím, že není třeba je dohrát všechno. Že po tomhle bude boss fight nějaký. Mm-hmm. Za žábu. To je ruka. Za prupu. Tak ne. Kdybych měl ten meč, tak by to možná šlo. Adamsova rodina tady úplně sám. Ono ta hra si počívala hodně. To ze všech možných těch inspiračních zdrojů. Proč ne? Proč jo? Tak je tam mohla běhat noha, že jo? Wait for it. Co není, může být. Aspoň to má nějak pořádný zaměřování. Je to Ein bisschen automatisch. Auto-aim na konzole prostě. Vypadá scary. Spoopy, skeleton. No. Čím teda běháš? No, neběháš ničím. Nebo teda on se předtím rozběh, ale já to nějak neovlivnil. Aspoň si teda nepřipadám jako někdy, že bych to nějak... Nechce se mi tomu věřit, Pavle, ale... Já bych byl hodně pro ovlivnění. No fakt ne? Tak já tomu ovlivnění rozumím. Tak já jsem o tom napsal mnoho knih. Vpravo je ruka. Těch dveří. Aha. A já potřebuji chaosu. Já jsem se bral zatím jenom nějakou shadow. Jertovou. Hele, tam dáš jertovou ruku. Tady dám zelenou. Aha. Ta hra je nekonzistentní. Ale ze mě je zelená, to je jasný. Ty jenom se nedával pozor. Už nemáš ani... Ani díku. No jo. Nemám díku. Vládíš je svou rukou. Ale kam se tedy poděl ten meč? No, určitě se ho jenom zatáhl a neumíš jako... Jako 100% ho máš, no, jako... Tak je moment. To tvoje chyba nějaká, ale musíš zjistit čím. Button layout, 1/3/4. Denkem. L3. Takže to ovlivňuješ. OK, no ale o výměně zbraní tam nebylo ani slovo. A teď nevím, jak se dostanu zpátky, jo. Umlať tě to rukou. Pak se s tebe neděláš šaškárně. Jako mačkám L3 a fakt se nic neděje. L3 může být i pravý, ano. Ano, i ten jsem vyzkoušel, do podivu. Tak proč máš až pravý manuál, když má být L3, ten levej. Zkoušel jsem. Ber to dnesku vážně. Je to demo. Berme to tak. A buďme tolerantní. Je to předposlední demo. Už to nebude dlouho trvat. A jako zachrání si něco takovýho. Fakt? Mm. Mě takovýhle hry moc nebaví. Počkej na Metal Gear Solid Survive. To se nechci. Ten bude dobrý. Ten bude hrát rád. Přesně jak budeme ho hrát spolu. Akorát si teda musíš koupit Xbox, protože já ho budu hrát na Xboxu. A teďka všechno budu hrát.
Najednou, náplavy. Ne, třeba Assassin's Creed Origins nebudu hrát na Xboxu, protože ten ovladač úplně nesnese to. Náplavy. Cože? Opakuj to. Ano, Xbox kontrolery úplně nesnesitelný. Já mám dva elitní Xbox kontrolery. Pláčeš na špatném hrobě. On nepláče asi, že? No, ani na hrobě. No, možná trošku na hrobě. Ale na špatném, jo. Na špatném určitě. Hele, já myslím, že bychom se mohli přesunout k tomu poslednímu demíčku, co vy na to? Já nevím, já myslím, že jsme to tady jako tuhle konzoli vytěžili. Představ si, že každá ta zombie je Xbox. Ale no tak. Nebuď rasista, Vojta. That's racist. Buď trošku teroristický. Teroristický. Co je to červený, co z nich lítá? Energie, kterou neplňuješ kalich. Kalich. Zlatý kalich. Vardo, běž hrát toho Tombyho. Nejsi to. Tak no, změň to na ten matchup. Ale to je matchup. Jak to udělal? Select. Select. Já jsem totiž zapomněl, že to tlačítko vůbec někde existoval. Jsem myslel, že to je šerbaten. Petl with Arsenal. Je švédské zbraně, jo, jsou Finnish. Finské zbraně. Nevadí. Tak Jardo, pověz nám, co je to Tomby. Tomby je klub, který má růžový vlasy a obrovský háro. A co dělá? Tomby? Je v zemi prasat a plní tam úkoly. Jsem si jednou dal takovou speciální pilulku a myslím si, že jsi byl v zemi prasat. Že jsem hrál hru Tomby, protože jsem měl takový velký háro a byl jsem taky v zemi prasat. Přesně. A ta pilulka byla paralelna, neměla s tím vůbec nic společného. Celka jsem měla kůlavu. Press X to jump. To si nějak budu pamatovat. No, nějak tak to ovládá. Demo numero uno. Bylo zvláštní, že i když to bylo jako další prostě demo, co bylo přibalené k PlayStation, tak všechny se jmenovali demo jedna. To asi jako, že každá formule se stejně jezdí, že opakovaně každý rok, ale vždycky je to formule jedna. Proč není formule 2018? To je ta pravá otázka, kterou bychom si měli. Ne, to si vybrá třeba formule 48 podle toho, kolik to se jede, že? Bubí! Oh shit. Země prasat. Oh shit, to je nějaká hra ze SNES, ne? No, bacon. No, vypadá to jako, když máš Donkey Kong Country, no. Jsem rád, že končíme on high note. PlayStation magazínu to mělo perex Tombala Bomba. Ano. To je skvělý. Takže to je vrstlý. Tak trošku jako Jardo, fuck it. Ride ten fuck it. Ano. Ale je tam zničitelný prostředí, koukám. Ne, rozhoupatelný prostředí. Aha, jenom rozhoupatelný. Můžeš sfingovat. Svíce, prostě ne. Ta kytka vypadá jako zadek. No. Ten zadek vypadá jako kytka. Vy mi to úplně kazíte. Ale já myslím, že to není naše vina. Jako překvapený, že tam to, přijde ten pen. Já nestíhám text, nevím, co se je. Nebudem vidět příběh teď. Ty no v tom by. Moje truhla v tom stromě. A v tom zadku je bez tak taky. Tam je hovno. Ježišmarja, ale on to je, tady. No co? Je to hra, ve které můžeš znásilňovat prasata a houpat se na zadkách. Znásilňuješ prase a na tebu houpe oblý zadek na trnovým stonku. Gothic. Gothic. Se mi dalo projít jako dozadu. Tím rypákem. Tím rypákem se možná můžeš provibrovat do jiný dimenzor. Ne, je pravda, že se jako změnil úhel kamery. Můžeš v tom poruchnit. Skojíš.
Squish, squish, fish. A je tam modrý jabko, který vypadá jako brůvka, ale je jako příliš velký, aby to tak bylo. Je tam trochu strom. Oh! So it's not only 2D, it's kind of 3D. Takový to psal. To není halal. Jak to uděláš, Jardo? Teď jsem měl úplně tu samou otázku. Tím ptákem? Přesně tak, sedí na ptáka. Aha, tak to musíš na něj skočit. Okay, nebo mu rozflákat to... Ojo, okay. Ty, tak zastal. Teď tam čokobo malý. Hele, a určitě se v té hře má dělat tohle? No. Že se pohybujeme pořád na jednom a tom samém? To je RPGčko totiž, to není plošinovka. Nechce se mi to uvěřit, jak to ano, taky z toho nemám ty správné RPG fields. Now you're the wind. Yes. Furious Tornado. Fast and Furious Tornado. Rip Paul Walker. Thoughts and prayers. Jak ty pláče. Nebo se směje? Ne, jak on si hraje s tím malým. Jako v tom obřem vejce bylo prostě malý symbol. Zbytek byla patent. Aspoň vidím, co bude covidu. Ach ne, naše ass flower. Now he's all gone and done. Ne, tady je další. Ano. Dýně s rypákem. The land of ass flowers. And piggy. Jako nikdy mě nenapadlo, že to právě jako zadek, no. Jsi opravdu neskažený, jako, co? Ty jsi, jako, to už je selektivní ignorance, já si tomu nevěřím. Když to je, poté, co se vrátil domů, odložil námořnický obleček a... A obruč. A obruč, přesně tak. Co jsi vždycky říkal, že to je právě jako lilie? My všichni jsme velký kanál, a já tebe mladý poeta. Kanální lidi. Pořádně vykvetla. Když ona si upšoukne, když se na ní jako posadíš, já nevím, jako to ti nikdy nenapadlo. Jsi si říkal, že to je pil? Oh my god. Ono to vypadá jako pil. Ne, já to nevypadá. Vypadá to jako František nepil. To je ten básník? Už ne. Ale to je pořád lepší, než kdyby to vypadalo jako František Nedvěd. To pořád lepší, než kdyby to bylo. Mám tady Pavlínku. To je Jan Nedvěd. Když se s Pavlínku máme, bo se rádi. Či to je ale ten druhej. Honza Nedvěd má Pavlínku, František nemá nic. Tak vlastná, teda. Macha, ať nespadne. Ale já jsem z toho úplně uvytržený. Vypadá jako ty, jako roboti v těch, v želvech ninja. Ty v želvech ninja? V želvách ninjových. Želvách ninjová, já. Jako má to dobrý efekty, ale bude to stačit? Počkejte si do dalšího dílu. Do toho na co? Počkej, to nestačilo na to, aby si poznal, že to je prdel prostě. Je tak. Lidé vypadá jinak, já to. Je to prdel. Z nás mě prostě tady krabici a... Ale on je něžnej. To říkala Harvey Weinstein taky o sobě. Zeptal se tý krabice předem? Jako, me too.
box tu. To kdyby bylo 100, tak... Taky chci mít konev. Já chci mít taky konev. Mně stačilo jenom konvičku. Everybody wants to have konev. Blok a konvičku. This no, game is ruined now. We've ruined it. It was a good game, but then we came along. Prostě. Protože jsem pohodil, jak se až mluví o konvičkovi, tak to je špatný. No já myslím, že... Se tady začnu houpat na prdeli a... Jako dej to i prdlo. Pil. Dej to i teď nahlas prdlo. Jako to není pil. Tohle není pil. To není lidi, je tohle. No dobře, když to, takhle, když to podáš takhle, tak v tom případě chápu, no. I can see your point of view. Jasně. No. Tak to je poslední demíčko ever. Žádný nebude. Škoda, že jsme měli na konci Tombyho. Ale já, ne, třeba, kdyby si viděl, čím jsme začínali, tak to je ještě dobrý. Vzpomeneš si na naše začátky. Centipede. Vzpomenu. Budím se ze spaní, pomočený. Ne, nedám ti ovládat. Já chci si houpat na prdele. To je lidé. Poradní bohmatej. No, don't take me away. Don't touch my ass, please. My ass. Can't touch this. No tak... To prasátka, jak tam vystrkuje Lily. Já děkuju úplně všem, co se kdy zúčastnili nějakýho demíčka. A co nám kdy napsali do komentářů, jak jsem vyzýval. Co nám kdy napsali do komentářů. Já děkuju všem lidem, kteří se na to dívali. Všem lidem dobré vůle. A hezké Vánoce. A po Vánocích zase na opět na viděnou. Uspěj z Jamu. Pavel, řekni něco. Tak ahoj a dobrou chuť, pokud třeba jste právě dojedli. Díky, že jsi tu byl. Rádo se stalo to, já vždycky rád takhle přijdu do těch volnočasových aktivit. Vojto, díky, že jsi tu taky byl. Tak děkuju také za pozvání, já se rád stavím, když mohu. Pokud budete dělat Space Jam, tak dejte vědět, protože Jimmy a vesmír, to je moje. Na Triplex bys taky přišel? Na Triplex? A co na Matrix 2? A co na Vortex? A co Matrix 2? Matrix 2, to je moje. A s tímhle tím se loučím. Já za demíčko crew. Díky Tomáši. Nemáš za co, přijdu zas.